Letadle, tak i v každém managementu máme spoustu problémů, nejenom s chováním lidí navzájem, vzájemné úcty, pokory, ale také povinností, jejich provádění, jejich kontroly, jejich čekování jako takové. A hlavně jsme asi našli spolu společnou takovou, bych řekl, velmi důležitou věc, dělat poctivě věc, poctivě naučit lidi myslet, který mají být v kolektivu a nejenom pracovně, ale být taky trošku oblíbený, něco jim dávat, dávat jim to naplno. A tak je samozřejmě, že mě za prvé baví lítat, předávat ty zkušenosti, baví mě naše přátelství, má to nové obzory, seznámit se s novými lidmi, také jim předat svoje zkušenosti, zalítat si a vidět, že ty lidi jsou velice spokojení. Setkáváme se se spoustou mladých lidí, na kterých vidím, že mají stejný zájem umět, předávat svoje zkušenosti, bejt naplno otevření, dávat naprosto jasné příkazy, ale tak, aby se ty lidi na ně nezlobili, pracovali a hlavně pracovali poctivě a svědomitě. Což si myslím, že v dnešní době je strašně důležitý. Mně se líbí, že ty jim napřed řekneš tyhle ty fakta, které existují naprosto všeobecně, co by se mělo. A já se bavím vlastně tím, že ty lidi v tom kokpitu skutečně mají zájem to udělat a že ví, že v tom kokpitu to jinak nedopadne, že když se to neprovádí, nedělá se to tak, jak se to má, že to skončí špatně. A já jim to přeju, aby se jim to nikdy nestalo. Vedeme je k tomu samozřejmě současně a mám radost z toho, že oni mají radost, že pochopili, že i to lítání je důležitý, ale že mají z toho lítání radost ne pro to samotné lítání, ale na to, že přesně to, co je ty naučíš, to, co je my naučíme, že se to skutečně nejenom dá používat, ale musí se to použít a že z toho dostanou tu radost, která je pro ně strašně důležitá pro ten další odpich třeba po tom letu, po té přednášce, po těch našich zkušenostech, které jim dáváme.